v dnešním videu odložení 6. série, informace o tokijském speciálu a velké pokroky s hranou adaptací, nehledě na nové screenshoty z 6. série a zveřejnění nového plakátu, včetně možného nového projektu ze série Miraculous. Takže lidičky, tento týden i minulý je hodně nabitý, plný novinek a informacemi, které si myslím, že stojí za to. Takže dle mého plánu na toto video se nejprve podíváme na novinky mimo 6. série, kde si je probereme a řekneme si co a jak to případně vidím. No a následně se pustíme do 6. série a všech novinek okolo ní. Takže lidi, dle oficiálního webu a novinkového portálu Variety, tedy z uvedeného článku, se uvádí toto. Myslíme si, že je zde velký prostor pro další expanzi v různých oblastech, kde jsme to totiž nevyužili. Představíme zcela nové postavy, které tvůrčí tým vyvinul a v některých případech vytvořil a interně si s nimi hrál po mnoho let, řekl Jetman a dodal, že tým stojící za seriálem, včetně Zaga Estruka Brona a hlavního scenaristy Sebastiana Tiberiua, jsou stále zapojeny do každého vývoje. Jetman řekl, že noví protagonisté se pravděpodobně setkají. Můžete si tak představit, že Beruška pomáhá s představením Lady Dragon a Stellar Force, ale objeví se nové postavy s vlastním týmem, vlastními přáteli a vlastními láskami, odehrávající se ve svých vlastních městech, s vlastními superschopnostmi a zasazené do různých ikonických míst. Jak bychom si to mohli představit a pořádně vydedukovat? No v hlavním případě se zde zmiňuje dlouho očekávaný spin-off seriál o Lady Dragon, která, jak už víme, je hrdinka ze Šangaje, působíc jako tamní hrdinka, kdyby vlastně seriál se odehrával v Šangaji a děj by se zaměřoval na události okolo Lady Dragon, tedy Dračí Lady, a jejími tamními způsoby. Naopak by tu byla další hrdinka, která by dostala svůj seriál a hrdinka se tedy jmenuje Stellar Force. Hrdinka, která tedy působí v jiném městě a chrání tam tak lidi. Tímto se tedy přesouváme na zmínku, že hrdinka Stellar Force dostane svůj vlastní seriál, který bude od stylu 3D animace jiný a bude vytvořen a interpretován stylem 2D. Mnoho fanoušků zmiňuje, že by se jednalo o styl anime, ale dle aktuálního dění a stylu animace se může jednat tedy o 2D animaci, což by docela znělo sympaticky, ale dle všeho je tento spin-off seriál Miraculous Stellar Force naplánován na vydání právě příští rok, což i Andy Jetman uvádí, že by vydání bylo na jubilejní 10. A to je důležité, co si teďka řekneme, je to, že příští rok MLB slaví jubilejní 10 let. Co to vlastně znamená? Znamená to, že už teď uvádí mnoho projektů, ať už ohledně nových seriálů, tak nových řadách. To taky naznačuje fakt, že i sám Jeremy uvedl, že se pro dalších 10 let naplánovalo, že my fanoušci se nebudeme nudit, tedy formou nových projektů ze série Miraculous. 4. speciální díl je u konce, tedy londýnský speciál, a nový speciál, který je tedy označován za 5., by podle všeho měl být a vyjít nově příští rok k jubilejním oslavám seriálu 10 let. Tak tedy 5. speciál se tedy odehrává v Tokiu a hrdinkou v něm by měla být Stellar Force. Zatím přesně nevíme, zda je speciál plně 3D animace, tedy animace, která bude formou Unreal Engine, a jak je tomu u nově u 6. série, nebo bude právě animačně 2D jako spin-off seriál, který by navazoval na tento speciál. Zatím mě samotného celkem zajímá, jak se s tím tvůrci popasují, ale obzvláště mě zajímá, jak se popasují s hranou adaptací. Takže lidi, ano, je to pravda. Hraná adaptace, tedy hraný film či seriál, je oficiálně potvrzená a oficiálně se plánuje, že ať už spekulace či teorie o tom, kdyby hraná adaptace mohla být, se potvrdily. Nově nakonec se bude hraná adaptace věnovat příběhu, jaký známe, a dle všeho zatím nevíme, kdy vyjde, ale víme jen to, že se plánuje a je v přípravách. Stejně tak se i plánuje speciál Rio de Janeiro, ve kterém bude hlavní hrdinkou Lady Butterfly, tedy motýly Lady, a bude se tak jednat o 6. speciál, který by vyšel. Datum se pořádně neví, ale viděl bych to tak, že se máme na co těšit. No ale co se ještě plánuje, je odběr mého kanálu. Pokud vás baví mé videa a nechcete, aby vám nové videa utekly, tak určitě odebírejte můj kanál se zvonečkem a dokoukejte video až do konce. Ale jo lidi, jsme konečně u toho, na co jste všichni čekali, a ano, bohužel je to pravda. 6. série se odkládá na příští rok. Ještě než tedy budeme všichni zaklínat celý Zag a proklínat celou produkci, je potřeba si asi říct pár dobrých pozitiv, který by tento odklad mohl nabídnout.
Všichni víme, že 6. série už animaci nezmění, což už i naznačili tvůrci, ale co je potřeba si říct, tak je to, že odklad by mohl přinést to, že by se animace značně mohla zlepšit a nějaké ty rysy v animaci opravit, což se může zdát jako mylná věc, ale je to možné. Vzhledem k tomu, že fanouci po celém světě se spíše těší na to, co 6. série přinese a také ovšem, a stejně i tak platí, styl animace, aby vynikal. Samozřejmě my se těšíme spíš na lore a také víme, že změna animačního stylu a přechod z animace Maya na Unreal Engine byla potřebná. Dle všeho tvůrci byli nuceni, aby vůbec mohli věci zrealizovat do animace a onen program by to už nezvládal. Zase na druhou stranu, tenhle odklad se skvěle hodí již zmiňovanou oslavu jubilejních 10 let seriálu, což také mohl být důvod odkladu. K září příštímu roku to bude 10 let. Já bych vám teď rád představil svůj grafický úhel toho, jak bych viděl čistě teoreticky vydání 6. série až po tokijský speciál, či následný spin-off, který tomu navazuje. Viděl bych to tedy tak, že na jaře by tedy vyšly první díly 6. série. Určitě bych ve vysílání zabralo plus minus zas ten necelý až úplný rok, to nepochybně, ale okolo září bych viděl vydání speciálu Tokio, čímž následně v podzimu by mohlo být pilotní epizody spin-off seriálu Miraculous Stellar Force. Tady také hraje hlavní roli to, zda vůbec se to nějak potvrdí, že speciál a spin-off jsou oddělené žánry, tedy že speciál je speciál a seriál je seriál. Může se taky stát to, že si to blbě my fanouci vykládáme a budeme se tady bavit pouze o jednom speciálu či série. No a na začátku roku dalšího bych viděl vydání 7. série. Samozřejmě to teoretický grafický úhel, tak jak bych to viděl já, a můžu se mýlit. Je to spíše jen takový pohled, jak by to mohlo cca vypadat. A samozřejmě co vidím dál je, že vyšel nový plakát k 6. sérii, představený na konferenci MP Junior, kde většina těchto informací pochází a na které byla Variety. To, co na plakátu můžeme vidět a co bychom si z něj mohli vyložit a vzít, je to, že vidíme nový styl a vzhled Berušky a Kocoura, jak bojují v noci za jasného měsíce. Dále pak vidíme partnery značky a to je jak tak ve valné většině všechno. Jo, dost se mi na tom líbí nový styl Kocoura, protože v tomto úhlu se tedy dobře rýsuje, ale to je jen můj názor. Klidně mi to napište do komentářů. Takže lidi, díky novinkovému portálu Kidscreen jsme se dozvěděli z konference, co Andy Jetman také uváděl, že odhaluje hlavní plán Miraculous Corp a ten zní, že každý rok se budou snažit představit nové dospívající postavy v televizních speciálech a poté dát každému speciálu vlastní sérii. Přirovnává strategii k přístupu MCU, Marvelu a představuje si, že se všechny postavy nakonec spojí. Takže lidi, co to může znamenat? Už dávno víme, že tu takzvaný Miraculous Cinematic Universe ve své podstatě tím, že se založila korporace, jako je Miraculous Corp, už tomu jen chyběly postavy a nápady na zrealizování. A z toho, co tu vidím já a co tu hlavně čtu, je pravděpodobné, že jak Jeremy Zak nám říkal, že do 10 let se značka posílí o nové hrdiny a samozřejmě série až spin-offy, tak je také možné, že jak to mám tedy Avengers, jejich série z ní jsou spíš odpadní značky, ale to mimo téma, tak bychom velké spojení hrdinů mohli dostat k závěru určité série. Bavím se tu primárně o finále 7. série či 6. série a teď tu nastává moje šílená teorie, že kdyby se to tedy Zagu a Miraculous Corp podařilo uskutečněním všech projektů a seriálů, speciálů a dostali bychom děj, který bychom dostali, tak onen závěr, jak všichni hrdinové bojují proti Chrysalis nebo dalším jiným padouchům, by dával smysl. A nejen to, ono vlastně i za mě by to bylo skvělé. A co se týče uzavření děje určitých seriálů, ale jak říkám, je to čistě jen můj názor, ale o tom se můžeme pobavit v komentářích. Takže lidi, furt nejsme na konci videa. Chtěl bych vám teď říct, že 25. října vychází nová hra Miraculous Paris Under Siege. Je to vlastně hra na motivy Miraculous a asi netřeba říkat konkrétní děj, bude to akční multiplayer hra a já jsem se rozhodl a napadlo mě, že bych udělal stream, kde bych tuto hru hrál, tedy hru Miraculous Paris Under Siege. Z mého pohledu to vypadá zajímavě a samozřejmě hodně draze, abyste to nemuseli kupovat a zahráli bychom si to na streamu. A tím, že hra teda bude na mém streamu, mi to dodává to, že by si ji s váma chtěl hrát zahrát. Takže vás zvu na mé streamy, kde bych to viděl 26. října okolo 16 hodin, či bychom zapli první stream z této hry. A co se týče novinek, které jsem vám řekl a o kterých jsme si v dnešním videu diskutovali, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete vaše názory. A pamatujte, 26. října okolo 16 hodin zapnu herní stream.
na novou hru Paris Under Siege. Takže vás zvu na stream, budu moc rád, když zvážíte odběr mého kanálu, děkuju také mým členům a hlavně vám všem, jelikož za poslední dobu mi dáváte hodně velké podpory, za což vám všem moc děkuju a my se uvidíme v dalším videu. Čus.